Vážení přátelé, dnešní téma je pro mě velmi emočně intenzivní. Je to z toho důvodu, že já jsem byl tělocvikář a dnešní téma je tělesná výchova a naše školství. Samozřejmě, že tady budu provokovat, budu kritizovat, ale myslím si, že z hlediska své objektivity, protože jsem tuto profesi dělal, trošičku nárok na to mám. Pojďme se podívat historicky, jak to všechno vzniklo. Já jsem učil na základní škole v 80. letech a osnovy tělesné výchovy byly relativně náročné pro, pro žáky. Měli jsme výjimek z VISu, šplh bez přírazu a podobně. A víte, co mě zaujalo, že v současnosti všichni bědujeme, nadáváme, jak současná generace hrozná, jak je obézní, otylá, neumí kotrmelec, neumí kopnout do míče a tak dále a tak dále. Ale na druhé straně pojmenujeme tu, tu problematiku, ale jak se k ní stavíme. No a přepnu trošičku dál, jezdím na konference tělesné výchovy, učitelů tělesné výchovy a tam neustále slýchávám, jak opravdu ta situace triskní. Otázka, která mě okamžitě evokuje. Všimněte si, že z hlediska náročnosti tělesné výchovy, ale my vlastně jdeme neustále dolů. To znamená, my na něco nadáváme, ale přizpůsobení je jaký? My vytváříme podmínky k tomu, že to bude možná ještě, ještě horší. A já si kladu otázku, s čím vlastně a co mě proprovází celý život? A co je smyslem? školství. Připravit člověka na následující život. Ale pokud chci připravit člověka na následující život, neměl bych přece zapomínat na jeho tělo. Ani rozum, samozřejmě. Ale zejská rozumu, zamyslete se. Všechny předměty, které znám, jdou ze svojí náročností na děti, na studenty, jdou neustále nahoru. Matika, fyzika, jazyky, dějepis, historie. To znamená, všechno vlastně svůj náročnost zvyšuje. A není zvláštní, že jediný předmět, který svoji náročnost snižuje, je tělesná výchova. Proč se můžete ptát? A já zase odpovídám. Prosím vás pěkně, s čím budu celý život? Budu celý život s chemí, s matikou, s fyzikou. Chraň Bůh, že bych kritizoval to, že by tyto předměty nebyl, neměly být součástí výuky, jednoznačně. Ale. S jakým domovem budu celý život vlastně? Co mě bude provádět celý život? A to je stav mého fyzického těla. Teď to je můj nejbližší domov. S tím jsem ve dne, v noci, s tím se rodím, s tím budu umírat. A jakým způsobem my vytváříme v člověku pocit, že by o tom měl pečovat? Takže pečujeme radši o vnější prvky našeho života, aby jsme měli rozum na určité úrovni. Znova opaku, velmi důležité, ale ten druhý aspekt je, že ten rozum někde sídlí. A vy všimněte si, že my daleko víc vlastně dáváme důraz na, já tomu říkám ekonomický domov. Všimněte si, že my víc pečujeme o naše domy, ulice, o naše okolí. Zaplať Pámu, je to v pořádku. Ale neměli bychom věc člověka i k tomu, aby pečoval o své tělo? Všimněte si, jak nám přibývá obezita. Ale nejenom, že přibývá obezita, že to škodí tomu dotyčnému jedinci. Ono to sekundárně zatěžuje i naši ekonomiku, buďme upřímní. Údajně, někde jsem to čet, největší optimalizací nákladů VZP by bylo, kdyby lidé nebyli otylí a byli otužilí. A nemyslíte si, že zrovna toto by mohla řešit tělesná výchova? A pojďme ještě dál. Co je smyslem vlastně školy? Co je smyslem, smyslem výuky jakýhokoliv předmětu? Naučit memorovat, a nebo vytvořit silnou emoční vazbu k, daný, k danému předmětu, k dané problematice. Potom vlastně přicházíte k tomu, že smyslem tělesné výchovy by možná nemělo být a pedantně vlastně lpět na tom, jestli umí výmyk, jestli umí kopnout do balónu, jestli umí házet, ale že by možná mělo být vytvořit pozitivní emoční vztah k pohybu, k pohybovým aktivitám, k péči o své tělo. Prosím vás, tohle neřek je línek, to není nic nového. Už ve starověkém Řecku jsme se bavili o takzvaném uh, přístupu k životu kalokagatias, rozvoj rozumu, těla a duše. A já jenom trošičku provoku, nepřeceňujeme přece jenom ten rozum. Ten rozum samozřejmě, znova opakuju, tam ta náročnost přibývá. Ale co to tělo? A teď si Slyším často ty názory, ale to není sport, to není nutný do života, ale my už jsme v situaci, kdy vlastně je to velmi nutný. Víte proč? Protože už se spontánně člověk tolik nehýbe už nechodí okopávat ke dlubny, brambory, už nechodí pěšky tolik. V té době samozřejmě sport ztrácel trošičku ten význam, o kterém mluvíme v současnosti. Proto já nemluvím o tom, že je nutný být vrcholovým sportovcem, ale nutný je nějakým způsobem si do života vkládat určitý překážky, kterým je nutí k tomu se hýbat jezdící schody, autem až do školy. Vždyť si všimněte, my se přestáváme hýbat, to všichni víme. A Často to slyším a čtu v různých komentářích, ale jak se k tomu postavíme? Snižujeme náročnost v tělesné výchově. A rodiče mají čas se věnovat dětem, a jak se jim věnují, do toho máte digitalizaci. To znamená, všechno nás vede k tomu, zůstaň v komfortní zóně, nehýbej se, všechno ti donesem, přinesem. To znamená, najednou se něco otáčí. Do určitý doby jsme si věci chtěli hrozně usnadňovat. Samozřejmě, že nikdo nechtěl, aby jsme chodili 5-8 km pěšky do školy. Mimochodem, já jsem letos byl v Himalájích a učili jsme tam v jedné z nejvýš položených škole v Indii. A představte si, že ta škola začínala v 10 a končila ve 2. Pouhý 4 hodiny denně. A ta otázka, proč, je zcela jasná. Děti chodili až dvě hodiny pěšky do školy. Prosím vás, já nechci, aby naše děti chodili dvě, dvě, hodiny pěšky do školy. Ale díky tomuto limitu a díky této překážce následuje odpověď. Nevidíte tam obézní a otylí dítě. To znamená, jestliže my v této době chceme svým způsobem nápravu těchto, dejme tomu, nemocí z blahobytu, což otylost je, tak potřebujeme už vkládat si ty překážky do života a to překonávání těch překážek vlastně nám nějakým způsobem zaručuje, že se tyto věci stanou a napraví. Paradoxem této doby však je, že my ty překážky neustále odstraňujeme, vyžehlujeme, ten červený koberec je čím dál větší. Ale zamyslete se, uživil by se někdo ve 30. letech, kdyby vybudoval posilovny, chodil by do nich někdo? A zamyslete se, ve 30. letech byste zašli za sousedem, zaťukali a řekli, pojď si zaběhat. No tak přece to je tak absurdní otázka, ale v současnosti? Já sám, když jsem byl poprvé v Americe, ve Washingtonu, tak jsem úplně říral a říkal, jak ty lidi můžou běhat ve velkom městě a teď vás tam mezi lidma. A teď už to vidíte i v Praze. Ano, ono je to nutné. Pokud chci své tělo kultivovat, musím přece záměrně s rozumem, s určitou edukací ty překážky do života si vkládat. Ale abych si je tam uměl vkládat, měl bych vytvářet v dětech a ve společnosti tyto návyky. A jedním z možností, jak vytvářet ty návyky, je právě tělesná výchova. Ale my na druhé straně s osnovama a s náročností v té tělesné výchově jdeme dolů. A víte, co je úplně největší absurdita, že ty tělocvikáři mi často říkají, Marie my jsme rádi, že ty děti necvičí. A úplně se zaleknu a říkám si, počkej, jako, jak, jak může. Víš, když se tomu dítěti něco stane, víš, co máme od rodičů za kritiku? Máme okamžitě inspekci, že jsem špatně dodržoval záchranu, že něco porušuju, že dítě chodí domů spocený z tělesné výchovy. Zamýšlíte se na tou absurditou, kam až to, a kam až to vede? A z tohohle hlediska si myslím, že máme před sebou velký kus práce. A ta práce spočívá v tom, nebát se určitých limitů, nebát se výstupů z komfortní zóny, protože to je jediná možná cesta, jakým způsobem lze tuto situaci řešit. Znáte jinou? Zamyslete se, jak chcete otužit vaše děti jinak, než tím, že budete vystavovat chladu. Zrozumem? A s edukací. Jak chcete ve své podstatě psychicky zocelit mladí lidi a generaci jinak, než že je budu tomu stresu s rozumem a dávkovaně v různých podobách vystavovat? O tom, jak na tyto problematiky zareagovat a inspirativní formou ukazovat lidem, jak z toho ven, se budeme bavit v následujících dílech. A pokud chcete, dejte mi like. Nebo klikněte na odběr. Prosím vás, pěkně, nechci, aby vyznělo a nehraju si na nějakého supermoudrého člověka, který tady svým monologem chce osvítit národ. Vůbec ne. Já chci vytvořit diskuzi. A pro tu diskuzi vás prosím, pište své názory. Jenom buďte obezřetní a ne, nepoužívejme vulgarit, ale jinak mě zajímá váš názor. To znamená, není to o tom se mnou jenom souhlasit, je to o tom se bavit o těchto problematikách. A že to polarizuje společnost, že nebudeme mít v názory vždy stejný, to je přece legitimní a správný. Ale udržujme nějakou formu té diskuze. Děkuji vám.